komplex Aqua Palms se nachází v oblasti Alahyya, severně od centra Hurghady, asi 30 minut jízdy od mezinárodního letiště a jen 5 minut od letoviska El Goun. Projekt Aqua Palms je již dokončený, provozovaný a obývaný. V centrální části je velký bazén s vodopádem, bar, restaurace, fitness a wellness centrum. Recepce poskytuje služby spojené s užíváním a pronajímáním bytů. Byty v tomto projektu jsou již plně vybaveny nábytkem a spotřebiči a připraveny k okamžitému užívání. Přijďte za mnou do Hurghady, ráda vám tento projekt ukážu. Rezervace i koupi lze ale uskutečnit i na dálku. Vše vám vysvětlím a bezpečně vás celým procesem provedu. Informace o tomto i dalších projektech najdete na stránkách bytyvegyptě.cz. Zavolejte nebo napište, pomohu vám koupit váš vlastní byt u moře.